Nazdar lidi, vítám vás u nového let's play ze hry Dishonored. Tentokrát je to z datadisku The Knife of Dunwall. U mikrofonu je Matrix XXL a je to zcela nová kapitola a vy víte, že Dishonored jsem projel celý, takže asi víte, co máte ode mě čekat, takže ti, co jste se dívali. Výhoda nebo nevýhoda je, hele, že jsem tu hru ještě nehrál, že jsem tenhle datadisk ještě nehrál, ale Dishonored jako původní Dishonored jsem první projel a pak jsem to točil, let's playoval, jo? Takže já půjdu asi normálně na veterána. Je jasný. Už jsem to zkoušel. Zkoušel jsem to. Takže jdeme na to. Vlastně hrajeme, teď nevím, jak on se jmenuje, ale vlastně hrajeme za vraha, který zavraždil královnu. One more job shouldn't have mattered. I'd killed nobles before. You could float a whaling ship on the highborn blood I've spilled. Another noble steps in to replace the last one. All equally corrupt. Why should an empress be different? But she was. Vlastně teď se přibližuje. Tam vidíte stát Korva. I watched her bodyguard's face as they took him away. To je úplně původní scéna z původního Dishonored. I knew I'd pay for this one. Maybe I deserve to. The storm was coming. It would shake apart everything I'd built. Že asi takhle to nějak celé začalo. Kde to jsme? Opět jsme v říši našeho starého známého. Takže Mžik, samozřejmě Mžik je tady trošku pozměněný, co jsem si všiml, že se dokonce zastaví i čas, a to i ve výskoku. Takže máte čas pro naplánování útěku, dobře. Jo, vidíte, že se zastaví čas, ale musíte stát na místě. Takže je to trochu pozměněné, samozřejmě. Teď nevím, jak on se jmenuje, Goat, nebo jak on se jmenuje, teď fakt nevím, jak on se jmenuje. Náš nový hrdina, antihrdina vlastně. Dobře, dál. Tyjo, jak se tam dostanu jako na druhou stranu? Moment. Tohle je vlastně takový trénink, jo, tady už vidím. Dobře. Vlastně jsme v říši cizince, aspoň tak mu říkají. Doubt, my old friend. Doubt, jo. It's been a long while, but you've got my interest again. How the years pass and the bodies fall. Did you know that there are only 8 like you in the world? Bearing my mark? I'm here because you're right. The Empress was different. This time, you can't just fade away into the shadows. There will be consequences. Vůbec nevím, o co jde přímo, jako jestli... Your story is close to ending, and even you can't escape it. But what ending will you make for yourself? I'm here to give you one last gift, Dowd. It's a mystery. One that starts with a name. Delilah. Takže máme jenom jméno Delilah. OK. Takže začínáme vlastně ve velkoprůmyslníku. Rothfieldova jatka, velkoprůmyslník to je, nevím, jestli to je. For 6 months the city writhed and changed. For 6 months I tried to forget what I'd done to the Empress and her little girl. But there was no forgetting. I needed to find my next move. But all I had was that name. Delilah. Who was she? A threat? Or an ally? Word came from my second in command, Billy Lurk. In a house built on secrets. Lurk was especially good at uncovering them.
There was a ship called the Delilah. It hunted whales for Bundry Rothwell. A former deckhand who'd made good. Now he owned a slaughterhouse, and he ran his workers like a prison gang. A ship named Delilah. It could be a coincidence. Delilah and Loch. But it's not. In Dunwall, things are always tangled up like a bag of snakes. Takže jsme zjistili, že se děje tohle datadisku odehrává 6 měsíců po událostmi původní hry. Takže co by Daud, můžeš před každou misi využívat svou síť špionů a skorumpovaných obchodníků k nákupu vybavení a vylepšení. Můžeš si také zaplatit za speciální služby. Tyto služby mají během misí různé dopady. Jako například poskytnutí přístupu k ukrytým vybavení či blablabátelným informacím. OK. Takže vidím, že si tady můžu vylepšit. Samozřejmě teď se musím úplně do všeho znovu, protože už jsem to dlouho nehrál. Takže uvidím, teď tady si můžu něco nakoupit, jak vidím. Tady jsou služby dokonce. Kód k trezoru. Nebudu tohle využívat, protože tohle je právě challenge pro nás. Jo. Takže tady si můžu koupit, mám vlastně 2000 mincí a všechno tady stojí mince. Takže co vlastně potřebuji? Určitě budu potřebovat, no nechám toto takhle. Uspávací šipky, hodně dobrá věc. Hodně dobrá věc. A vylepšení, jaké vylepšení, dobře. Tady dokonce Daud má zápěstní kuše a má tady úplně jinou výbavu, než měl Corvo. Takže kapacita dusivý prach dokonce. Bojová uspávací šipka, bojová. Zápěstní kuše, dostřel, kapacita šipek. Dobře, když už jsme tady, tak bych mohl si vylepšit třeba dostřel. Kapacita granátu. Bojová uspávací puška za 600, OK. Kapacita kostěných amuletů taky potřebujem. Služby žádné nepotřebujem, necháme si zatím mince pěkně. Jo. Takže jo, otevřeme si deník ječkem. A co máme vodítko k misi? Bundry Rothwild je besitný obchodník, který vlastní jatka a flotil velerybářských lodí, včetně jedné Delia. Dobře, takže Delia je loď. Takže pronikni do Rothwildových jatek a zjistit, co jménem stojí. Poznámky. Nemáme tady žádné poznámky knihy audiografii, zatím nic jsme nezjistili. Úkoly, vlastně hlavní náš úkol, se dostat do Rothwildových jatek. Čtu to dobře, že jo? Předměty žádné nemám, v inventáři mám to, co mám. A teď se podíváme na schopnosti, co tady má Daud. Pohled nicoty, což je asi něco jako... Jo, je to vidění ve tmě. Magické pouto je co? Jo, na schopní ostatní zabijaky, blablabla. Tohle to se nedá vylepšit, nebo dá? Jo, dá. Využijí dovednosti mžík a vitalita jim umožní teleportovat a zvyšovat. OK, mžík je klasika, akorát, že tadyhle vidíte, že se tady zpomalí i část. Přivolat zabijáka. Vidím, že dokonce... Nemám žádnou runu. OK. Přivolání neskušeného zabijáka, který bude bojovat po tvém boku. No, tohle mi připomíná Assassin's Creed. Zakřívení času. Nakrátko zpomalí čas, to je super. Vitalita, samozřejmě tohle to už je klasika. Stínové zabití, ještě takovéhle věci. To už je klasika. Takže jdeme. Nebudeme to dále zdržovat, máme na to 30 minut. Takže každý let's play, nevím, jak dlouho to bude trvat. Daud, you're here. I got bored, so I started without you. Turns out we're here on the perfect day. There's a strike at the plant, and it's no wonder. Rothwild runs this place like a prison. His stupid workers can't even get in without a time card. When the strike started, the butchers confiscated all the cards they could find. They've given the city watch free rein to use force. If you ever wondered why I wanted out of the slums, here's your answer. There'll be other ways in, I'm sure of it. You don't mind if I tag along, right? Just to keep an old man safe. One last thing. I found something for you. I know you collect these. I'll be on the rooftop if you need me. Takže když dám teď ječko, díky, a tak si můžu vylepšit teda něco. Vidím, že zakřivení času na to potřebuju 2 runy, takže nemůžu. Krvežíznivost, vitalita, mi se mi zvýší zdraví. OK, co budeme potřebovat? Přivolat zabijáka? Nebudu zatím teda... Aha.
Tohle to by nám celkem usnadnilo, ale to je až moc snadný. Krvežíznivost. Krvežíznivost nepotřebuji. A teda... Tohle to se vždycky hodí. Takže, asi jako korvo nebudu mít to kukátko, kterým si můžu přibližovat, bych řekl. Jo, podívám se, jak tady mám rozvrhnuté. Dobře, to mžik. Pohlední co ty. Uspávací šipky, klasické šipky, počkej. Aha. Ne, takhle, takhle. Tak. OK. Takže mám žík teď připravený. Teď vlastně, když... Jo, skočím výše, dobře. Oh, to jsem teď nechtěl, jsem se úplně tady lekl toho mžíku. Čověče, nevím, jestli to jde ukládat F5 nebo jak, uložit... Nemůžu uložit ani načíst hru, dobře. Takže tady vidíme nějaké první... První... Počkejte, já dám ten pohled nicoti... Nicoty? Pohled nicoty. Stisknu tím... Teď něco... Blablabla. Jo, pomůže vám to... odhalit runy a... amulety. Amulety potřebuji pro... vylepšení. OK. Funguje standardně, akorát se mi zdá, že nefunguje úplně stejně, protože mi to odhalovalo i nepřátelé. To možná na příštím stupni. Tam vidím cosi. Tady je kostěný amulet, který je 20-120, tyvo, tady je to velký, když si to tak vezmete. Co, tady v té oblasti nic? Ne, tady v té oblasti nic. Ow, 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 ow. Takže tady vidíme první překážku. Čověče, ono se to... Než si člověk rozpomene, tak ještě je mi divné, proč se to nejde uložit. Elixír many s tiskem T, OK. Takže tady máme, musím zničit. Já to budu hrát opravdu, opravdu pomaličku. Jste byli zvyklí, že jsem hrál Dishonored... Že jsem hrál Dishonored vlastně jako stealth akci, takže tadyhle bych chtěl udělat takovou, spíš že bych to chtěl, a tady se vlastně dá i vyklánět. Oh, tady máme jednoho parchanta. Dobře, zkusíme jít dolů. Tak, vidíte, že hraje jako pacifista, to jsem sice neměl v plánu hrát jako pacifista, nicméně, bouchačka. Musím si dávat pozor, abych z toho nevystřelil. Počkej, dám si to teda na 5 a tohle si dám na 6, dobrý. Radši si okamžitě dám žik. Tady je... Já se musím, čověče, do toho znovu vžít. Dívejte se, tady se dá vlastně skrývat úplně všude pod stoly a takhle. Tady si můžete něco přečíst, a to číst nebudu, protože to, tím bychom se asi hodně zdrželi. Vy si to můžete samozřejmě pauznout na YouTube, není problém. Takže tady toho ubožáka bych měl radši skryt někde, kde ho nikdo hledat nebude. Třeba tady. Člověče, taky bych chtěl takhle umět mrskat s lidma. Tady jsme ve sklepě, tam v tom papírku se mluvilo něco o sklepě. Já vůbec lidi nevím, oč jde, nečetl jsem si ani recenze, nic. Ale tady vidím, že to jsem jenom vyšel dolů a že tam je ta naše... nepříjemná věc. Takže tady se mluvilo o sklepě, jestli tady je nějaký sklep, tak tadyhle v tomhle baráku to určitě nebude. Dobře, půjdu nahoru. On chrápe. Ochrapa je. Oh. Odpoutat tak pozornost nepřátel. Já schválně zkusím udělat jednu věc, já jsem to nikdy ani nepoužíval.
Ale tadyhle je nějaký meč. Já vlastně jsem úplně zapomněl, že CTRL se můžu dokonce kryt. Takže předmětu ty můžu házet. Já si vezmu tady tu flašku a zkusím ho nalákat, protože on tady do té místnosti nejde. Kde je ten paskřivec? Tady. A on chodí tady. Mori, řekni lokomotiva. Dík, také lehké slovo. Okolo komína. Lehni. Tak, zvedeme ti pouchačku. Dobře. Vidím, že si to tady můžu úplně obejít, tak aby mě vůbec vyhnout se tam té pasti, ale třeba tam zase byl vchod do budovy nějaké, který bych nechtěl propásnout samozřejmě. Wow, tady je výška, tady je... To je děl. Já vím, že se mnohým lidem nelíbí to, jak hrají. Tyjo, tady se člověče dá celkem vysoko. O, já jsem se tě lékl! The industry's deemed vital to state interests has been declared treasonous by the Lord Regent. Tady máme něco, nějakou sběratelskou věc? Pírka? Já samozřejmě, já jsem úplně zapomněl na to, že je tam kostěný amulet, lidi. Tadyhle je ale trošku víc parchantů. Já jsem říkal, že tady je totiž něco. Už slyším ten amulet, co tady je. Úryvek z jistého řezníka. Ten amulet chci. Ahoj, řezníku! Tak ty už si dořezničil, kam tě posadím tady? Nemáš u sebe nic pěknýho? Ne, ale jo, celkem se mu tam... Vidím, že se mu tam bude dobře spát, že jo? A já tady pořád slyším kroky. Je to špatně? Mince, žrádlo, nepotřebuji doplnit zdraví, nevadí. Tak. Když teď dělám ječko, tak tady mám vlastně... Zdravý apetit, jídlo tělečího něco víc. No tak jo, tak pro začátek by to bylo dobrý, pro začátek by to stačilo. Takže tady můžu otevřít a samozřejmě nemám zkratovačku. Ale můžu zkratovat obvody? Nemůžu? Takže nemůžu se toho zbavit, já tam k tomu samozřejmě můžu přijít a samozřejmě mžikem a hned to, hele, tady je mince, bych na ní zapomněl, nebo není tady ještě něco? Dobré, není tady nic. Pak tam je až kostěný amulet, teda, jo, runa nebo amulet. OK, takže můžeme jít už dál. A to jsem nechtěl. Ti dole o nás neví. No, já u takovéhle hry mluvím trochu míň. Co je? In any industry deemed vital to the state. Babin recept? Žánský na to. Tohle to bude zase nějaká hádanka. Báby. They used to tell stories about a woman in the slums who did work like this. Báby Hadrová, tu určitě znáte. She was 100 years old.
Consult the city barrister for clarification. Že máme tady společníci, což je super, ale mě by se bodlo něco jako dalekohled nebo něco takového. Tady není, samozřejmě klikám na ty samé klávesy. Tady je to velký, čověče, tady je to otevřenější než normálním Dishonored. Takže tam je vchod, ale mě nezajímá žádný vchod. Mě zajímají otevřené baraky. A kde jsou nějaké baraky? Hele, ono, jak mu to... Nevím, co to má znamenat, toto. Aha, tak to takhle. Tam je kostěný amulet, dobře. Chci jako první ten kostěný amulet a pak tam je ještě něco, tam bych řekl, že je runa. To je moc daleko. Tam je samozřejmě další pastička, nevím, jak se tady těmhle s těm věcem říká. Podíváme se, já si vlastně nemůžu odhalit držubu. Korvatana, vrah bývalý král. Takže se to odehrává souběžně s hlavním příběhem, což je super. Musí gurgle přijít tam. Počka, takže musím odstranit tady toho šmejda. Kolik ale vás tady je? A proč ta divná hudba? Co? Čověče. Kam to vede? Kam to vede? Tady. Doufám, že ho neuvidí skrze okno? Neuvidí. Klíč. Mám klíč. Takže vidím, že jsem se málem nechal odhalit. Už to jde uložit? Jo, jde, konečně. Vytvořím si novou pozici, nevím, jestli to jde F5 uložit, zkusím to. Nebo F6? Jo, F6. Nenajdeš nikoho. Missing or damaged time cards will no longer be reported. Aha, do prdele, já chci nahoru. This indulgence. Any worker without a time card will be denied admission to the grounds. Samozřejmě bych to tady chtěla i trochu víc prozkoumat. Opět si můžete přečíst, já to vám to připomínám vždycky, když něco takového najdu. Oh, co to tady je? Zařízení na časové karty. Najdi přístupovou kartu. Má volitelnou misi. OK. Uložil jsem hru. Tady mám vlastně už mám toto. Jít, ale musím najít stejně tu kartu musím najít. Check everywhere. Everything seems in order. No asi krysy ho zabili, nebo vlastně nezabili. Kurde, já nemám žádnou zkratovačku, potřeboval bych zkratovačku. Ale tady hele, There's folks in Dunwall begging to do your job for half your pay. Velerybí olej. Samozřejmě velerybí olej, tady se platí velerybím olejem nebo něco takového. Let's just see what happens if I get another crack at this guy. Opravdu nechci moc vzbuzovat pozornost, ale řekl bych, že kartu bude mít ten strážník tady.
tady jediný, ale toť otázka. Abigail. Takže obyčejné náboje, tak ty jsi mi toho moc nedal, dobře. Wow, to jsem si něco vzal z popelnice. Tady to vypadá čistě. Dobře. Co to je? Našli jsme. Sbírejte schematy, tak. A vybavení. Takže tímhle si můžu vylepšovat vybavení. Člověče, já vůbec nevím. Ale tady je oblouková mina, nebo něco takového. Kamkoliv, jakmile. Popel, dobře. Takže po něm nic nezbude. Klíč od vězení. Super. Tady je další, co si. Tady, hele, to je jedna z mála her opravdu, kterou si můžu let's playovat jak chci. Pauzovat a... Teda, pauzovat. Ukládat, kdy chci. Nejsem omezený nějakýma save pointama a tak dále, takže to se mi strašně líbí. Jo, vidíte. Někde dole. Oh. Vidím, že ale jsem to vyřadil úspěšně z provozu. Hey, I see you too. A když jsi mě viděl, proč na mě nezaútočil? Co je tohle? To jsem nechtěl. Uteč! Tady mi bylo o něco bezpečněji, nevím, co jsem to teď udělal. Vůbec netuším. Něco jsem zapl. Tadyhle v téhle místnosti by ještě něco mohlo být, co? Prozkoumám to odsuď. Opravdu na takovouhle hru bych neměl spěchat vůbec. Já to jsem nechtěl. Kam on pořád chodí? Pazme. Jacku. Lazy gut, he left his post. Guess I gotta take over. Aha, tohle je klasická písnička velrybářů. To nic, to jsou jenom takové zajímavosti, které nám nic neřeknou. Dobře, já jsem tam asi něco nejspíš otevřel. Takže se tam asi budu muset tady nejspíš vydat. Mým teda cílem tohle z toho let's play je najít ten amulet. Něco jsem tady pokutil, myslíte, že můžu tady dolů? Hop, jo. Mohu. Aha, já jsem tady otevřel výpust. A tady jsou krysy. Krysy jsou mými přáteli i nepřáteli. A tam vidím kostěný amulet. Takže vstoupit na jatka. Zůstat v kanálu pod jatkami. Samozřejmě já můžu Turma se dostat na ty jatka, takže jdeme Turma. Super lidi, takže... Jdeme na jatka a u dalšího let's play ze hry Dishonored se na vás těším samozřejmě. Čau.